Dámy a pánové, já jsem Preza, tohle je kanál Heavy Teddy's a tohle také nenápadné přepadení Birkeho. Počkejte, je to Birke? Ne, počkej, to není Birke. Je to Birke? Dobrý den. Birke? Jsem nejdřív myslel, že tohle je Birke, ale pak mi došlo, že Birke není asi 5 lidí. Birke, prosím tě, můžeš mi říct takovou věc, která mě strašně zajímá, když jsi tady v Oslavánech po dlouhé době. Něco, na co se tě můžu zeptat jenom tady. No. Proč chodí do kin teď tak špatný horory? Jaký třeba? Já jsem teď byl na Potomkovi, viděl jsi to? Neviděl, ale chtěl jsem na to jít. Jako... Má to možná originálnější zápletku trošičku, ale pořád je to dítě, který... Je posedlý. No víceméně no, a jako je to takový... Bylo tam pár chvil, který jsem dokázal předpovědět, ne tolik jako v Halloweenu, ale byli tam no, takže... To je kočka. Cože? Pet Cemetery. Tak co, Birke, jaké bylo odpoledne tady v Oslavanech po několika letech? Bylo krásné, škoda, že jste ho neviděli. bylo to, vymysleli jsme spoustu věcí kolem Creepyconu, vymysleli jsme spoustu věcí na YouTube, pomluvili jsme spoustu lidí, to by byly videa, že? No, to by tyjo. Lidi bavilo tohleto, sakra. No jo, blbý no, má teda se odebírat na Patreonu a posílat nám prachy. Protože lidi na Patreonu, co nám poslají prachy, tak my nemáme Patreon vlastně. Ale založíme si, hej, to by nemohli. Hej, to bychom mohli. Lidi, jestli se máme založit Patreon, tak nám tam pošlete prachy, jo, děkujem. To už Bírky, je nám nějaké to závěrečné poselství. Marku, co je tady to za budovu? Jsiš tohle? To je tvoje ruka. Jo, tohle. To je... To je věznice z Mafie 1. Co je tady to za budovu? Točkej, tohle? Myslíš tohle? To je rozdělovací třída mezi Severní a Jižní Koreou, případně mezi rokem 2019 a 1986. Ne, dneska jsme toho domluvili fakt hodně. Ano. Stane se toho hodně. Máte se na co těšit, jak na mém, tak na Birkeho kanále, tak dám, doufám, že máte odběr u obou, jako, jinak jako. Dejte tam 60 000 lajků a uděláme to, že Marek bude házet šipkou na produkty a já mu je koupím a za 90 000 lajků vytáhnu kreditku a budem si jeden den žít jako miliardáři. Dáme si dva poháry, nejenom jeden. Dva poháry, půjdeme do obchodu a vrátíme se z něj už oblečený. Fakt? Jo, to bude dobrý. Tak to je hustý. Půjdeme do hotelu, kde mají dokonce termostat. A odemykání na kartu a trezor. A trezor. A postel. A postel. Neuvidíte nás v něm přespat, nic takovýho, ale... A vystřihneme tu část, tak nás personál žene svinským krokem, ale jako jo. Pane, ta kreditka je falešná. Hej, den. Čau, já jsem Preza a vítám vás do dalšího videa a dneska budu 24 hodin předstírat, že jsem duch. Birke, to byla legrace, já nejsem duch. A to bude pro dnešek všechno. Dnešní Preza Quest byl poněkud zvláštnější, možná i zmatenější než obvykle. Teda ne, že by běžně Preza Questy byly nějaká sofistikovaná videa, ale viděli jste, tak asi víte, jak to myslím. A já jsem si říkal, že by možná stálo za to přilepit nakonec něco, co by asi nemělo úplně smysl vydávat jako samostatné video, ale zároveň se vás na to chci zeptat. Asi jste si všimli, že poslední dobou tak nějak... ustává frekvence videí, že jednoduše vydávám méně videí než dříve, ustálil jsem se na nějakých 2 až 3 videích za týden a převážně vydávám dokola pořád ty samé série. Jsou to creepypasty, funcuty, jsem tam SMS příběh nebo něco podobného. A už tolik nedělám let's playe, ačkoliv nebojte se, i to se chystá. Každopádně je prostě hodně a spousta sérií, které nějakým způsobem spí. Ať už z toho důvodu, že jsem na ně zapomněl, nebo nemám inspiraci, nebo mám pocit, že by se vám třeba už nelíbily. A tak mám na vás otázku. Jaká série z těch, které teď nějakou dobu třeba měsíc, dva nevyšly, vám chybí? Prosím, aby všichni, kdo tohleto video dokoukli až sem, to napsali do komentáře a napsali sérii, kterou by rádi viděli, abych natočil. Nějakou, kterou jsem neviděl za poslední alespoň měsíc. Nejlíp za poslední 2 měsíce. A pokud mě něco zaujme, nebo něco bude mít spoustu opakování či lajků, tak já to natočím. Tak jo, mějte se moc krásně, děkuju všem za komentáře a dobrou noc.